Dobrý podvečer, vážení přátelé, nebo pozdní odpoledne, jak chcete. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je načetná vaše přání, kteří jste nám psali, že by tady měl být pan Josef Skála častěji, tak vám plníme slib. Josef Skála je připraven u Skypeu a já ho tedy vítám. Pepo, přeji dobrý večer. Hezký večer tobě, Vladimíre, a samozřejmě všem posluchačům. Posledně, když jsme se bavili, tak si říkal, že jsi pozván na přednášky do Anglie. Konalo se to a jak to dopadlo? Konalo se to a byla to velice příjemná a inspirující zkušenost v několika hledisek. Jednak setkání s mladými, z velké části a nejenom mladými Brity a také cizinci žijícími v Británii, kteří jsou seskupení kolem levého polu tamní politiky. Oni mě pozvali k několika přednáškám, vystoupením v Birminghamu a v Londýně, kde jsme velice živě debatovali o, jak bych, neřádstvech dnešního světa a o tom, jak sestavit opozici, která jim dokáže čelit účinněji, než se to daří doposud. A mě tam zaujala jednak, řekl bych, zasvěcenost těchto lidí do celé řady otázek v míře, v níž by mohli velmi úspěšně soutěžit s drtivou většinou českých poslanců. Třeba, že politika nikoho z nich neživí. Je to velmi široké spektrum od lidí živících se manuální prací až třeba pro špičkového cévního chirurga, mého přítele, který přijede v říjnu do Prahy a bude zase účastníkem jedné naší významné akce. A co mě také potěšilo, mezi těmi lidmi, snad právě proto, že tam nejde o žádné peníze, prebendy, posty a nějaké výhody tohoto typu, panují i mimořádně hezké lidské vztahy. Oni se navzájem pomáhají, oni se nepodrážejí, táhnou za jeden pro vás a to člověka velice potěší a nabíjí to energii. Byl jsem i doma u některých z nich a víte, to prostředí, které panuje mezi nimi a řekl bych krédo a morálka, kterou ctí, je poznat i v rodinném životě. Třeba jeden z nich je otcem kluka asi 9letého a holčičky, nevím, 18 měsíců. Já jsem dlouho neviděl bráchu, který se tak hezky stará o svoji sestřičku, mezi nimi nepanoví absolutně žádné řevnivé, konkurenční, žádlivé vztahy. Já jsem mu vysekával jednu poklonu za druhou, říkám, ty seš nejlepší brácha, jakýho jsem viděl za dlouhé roky. Takže i takové prostě drobnosti člověka potěší. Británie, ptášli se mě i na to, je zemí, já jsem tam několik let pořádně nebyl a musím říci, že mě dost šokoval dojem z toho, jak se, snad to nevyzní jako nadsázka, vývoj v té zemi v podstatě zastavil. Ta země jak si nějak tak třepena na místě a také, řekl bych, dojem z lidí, které tam potkáš, mluvíš s nimi a podobně, je docela skličující. Já bych řekl, že jsou v některých věcech ještě výrazně před námi v trendu, který bohužel zasahuje i Českou republiku. Británie byla vždycky zemí velice viditelně rozkastovanou. A to má hlubší tradici a tam mě vždycky byla velice protivná. Ale teď bych řekl, že ta země je i mimořádně atomizovaná. I u nás, když vlezeš do metra nebo do jiného prostředku veřejné dopravy, tak tam také narazíš na spoustu lidí, kteří se tváří docela zasmušile a příliš nekomunikují, ale potkáš tu i spousty lidí, kteří se spolu ještě baví, radují se, vyprávějí si nějaké vtipy, sdílejí nějaké radostné či jiné zkušenosti a zážitky. Na mě ta Británie zapůsobila jako totálně atomizovaná země, kdy všechny faktory, které spolupůsobí, z části objektivně a z části záměrně, možná ta druhá skupina bude čím dál vlivnější, jakoby ty lidé byli hnáni do situace, aby se navzájem jako lidé vlastně už vůbec nepotřebovali. A to je neuvěřitelně skličující dojem. A jakousi inverzní ilustrací téhož je, že když, já nevím, na letišti se potřebuješ na něco zeptat někoho a narazíš na pracovníka toho letiště typu uklízeče,
nebo prostě docela normálního, velmi řadového povolání, ten člověk má naprosto nefalšovanou upřímnou radost, že se s ním někdo vůbec baví. Hmm. To je na něm vidět, na dálku prostě. A velice ochotně se ti snaží pomoci, aby si trefil tam, kde potřebuješ, nebo aby ti ukázal to, co by si normálně hledal poněkud déle, což je mimořádně sympatické, ale má to i to pozadí. Já myslím, že mám natolik už jaksi vypěstovaný pozorovací talent, že se nemýlím. Ta země je opravdu v takovém stavu. No a pokud je o to kastování, tak sociální rozdíly, jejich následky jsou tam velice viditelné a řekl bych i drastické. Přátelé mi vyprávěli a velice věrohodně zdokladovali například vlnu jakéhosi v podstatě organizovaného stěhování lidí ze spodních, řekl bych, žebříčků sociální, nebo spodních pater sociálního žebříčku z Londýna ven do Coventry, Birminghamu a podobně. Ti lidé nemají na bydlení, které je tam příšerně drahé, nedosáhnou i na pokrytí jiných nákladů a úřady je v podstatě organizovaně vystěhovávají teda mimo Londýn. Tam ovšem mnohdy nenajdou také důstojnější ubytování a jedna věc mě šokovala, já jsem ji v Británii nikdy nezaznamenal tak masově, jak jsou ty známé viktoriánské řadové domky. Ano, ano, ano. Typické. Zrovna z nich bývala garáže, že jo. Teď narůstající počet těch garáží se změnil v jakési sklepní byty, kde za přesto docela nehorázné peníze skládají hlavu lidé, kteří nemají na normální bydlení. Jdeš v Birminghamu po jakési louce, která je, není ještě na předměstí, je někde, já nevím, tak na úrovni, řekněme, našich Strašnic v Praze nebo Malešic. A na té louce je 50-60 karavan. V těch karavanech žijí Rumuni, tam v podstatě nemají vodu, přístup ani z takového, to někam se chodí zřejmě mít. A ti vykonávají ty nejpodřadnější práce v Británii. Když se s nimi dáš do řeči, tak aniž by se jich na to ptal, tak ti začnou vykládat, že za Čaušeska bylo mnohem lépe. A to přitom v Rumunsku, já Rumunsko za Čaušeska pamatuji, bylo jaksi na docela skromné dietě, protože, jak známo, Nikolaj Čaušesku si vzal zahraniční úvěry a jaksi ti věřitelé, včetně MMF a dalších nadnárodních institucí ho pak přiskřípli a on to doháněl zuby nechty za cenu jaksi velice omezený dodávek topení a jaksi elektřiny a tak dále. Jestliže tito lidé, kteří nebudou patřit mezi nejchudší v Rumunsku, protože když někdo má na karavan a vyrazí s ním do Británie, tak asi není úplně z těch nejnižších pater sociálních. Když ti spontánně začnou vykládat, že za Čaušesku bylo mnohem lépe, za Čaušeska bylo mnohem lépe, tak je to také ilustrace docela pozoruhodného faktu. Tak možná takhle ty dojmy. Jinak tam bylo zajímavé, že těch akcí, kde jsem, jaksi já byl rétorem, se účastnili i lidé typu trockistů, kteří jsou posedlí určitými schématy v hlavě a já jsem se docela pobaveně s nimi, jak si to rozdával nebo křížil kordy a na pomoc mi přispěchávali v diskuzi i lidé, kteří, jak říkám, se žádnou politikou neživí a dost možná nemají ani nějaké společensko-vědní vzdělání, ale energie a řekl bych i úroveň argumentace, kterou do toho vstupovali, mě mimořádně potěšila. Čili v Británii je taková levice a dokonce jsem se setkal s mladými kluky, dělníky, kteří sami na internetu vyhledávají informace, řekl bych, konfrontující tu dnešní demagogi o době, která předcházela roku 89 a nacházejí a ptají se na otázky z dějin, já nevím, Sovětského svazu, Československa a podobně. Sami projevují prostě spontánní zájem a dokonce si nalézají cestu, jak se k těm informacím dostat. A to je podle mě velice slibný signál, že žádný konec dějin se nekoná, to víme, ale tady to dokládají i lidé, kteří by konec konců se mohli starat jenom o svoje vlastní přežití a oni přesto hledají alternativu, pracují na sobě, aby o tom věděli víc a to si myslím, že je
skvělý signál a skvělá investice do budoucnosti. Já se domnívám, že ono jim, Pepo, asi nic jiného nezbývá. Ty jsi tady prohlásil jednu zásadní věc, že britská společnost se atomizuje a já jsem dneska četl Eurostat a představ si, že britští řidiči jsou celé stále ještě Evropské unie, protože ještě tam jsou, tak jsou nejvíce práskajícími řidiči jeden druhého. Tam se totiž udělal taková policejní akce a údej překračovatele zákonů a britští řidiči práskají jeden druhého i za takový nesmysl, jakože někdo zastaví u nějakého lesíka, aby vykonal malou potřebu. A už je nahlášen. Takže není to tam dobré. A teď se ti chce zeptat, jestli pak jste taky se zmínili o tom problému. Říkal jsi, že jsi byl kromě Londýna v Birminghamu. Jsou to obě města, která jsou pod vládou muslimů. Jak víme, že jak primátorem Londýna je v podstatě se k tomu přiznal džihadista Khan a primátorem Birminghamu je také nějaký muslim. Jak tam vidí ty lidé a jak se tam potýkají s tím stále narůstajícím tlakem muslimů převzít v podstatě moc? Já jsem, a to mě trošku překvapilo, na hlasy, které by předtím nějak výrazně varovaly, projevily z toho obavy nebo strach, nějak v podstatě ani nenarazil. Možná, že je to dáno tím, že Británie je na onu, řekl bych, etnickou a rasovou směsku zvyklá už poměrně dlouho. Hovoříš-li o taxikářích, tak minimálně polovina z nich jsou šiliací Pakistánci, Indové a lidé z těchto končin, zřejmě někteří Arabové, ale hlavně, řekl bych, z indického poloostrova. Lidé, omlouval jsem se trošku nastydlí, jak si občas odkašlu. Takže na to jsem takhle nenarazil. Na co jsem ovšem narazil hodně, je vztah k Brexitu. Tyto neprivilegované vrstvy považují Brexit za naprosto správné východisko. Trvají na tom, že to tak má být. Nemají o tom nejmenší pochybnost. A když byla řeč o Evropské unii, tak se tak shodovali v tom, že čím větší hlupák bude Evropské unii vládnout, tím lépe. To ještě nevěděli, který hlupák bude postaven tedy v ženském vydání do čela Evropské komise, ale jako by to předvídali. Tak zhruba takhle to věděli. Nedokážu tím Vladimír odpovědět víc, protože já jsem to téma nějak aktivně nenastoloval, protože jsem necítil, že je po něm poptávka ze strany mých britských kolegů, přátel a řekl bych publika těch akcí. Ku podivu to tomu tak nebylo. A možná tomu tak nebylo i proto, že tato komunita je sama velmi etnicky bohatá. Na těch akcích byla krásná řekyně, zajímavý Polák, hezká Ruska, Indové, lidé prostě z mnoha zemí a etnik, kteří mezi sebou naopak mají velice přátelské a harmonické vztahy. Ano, bylo to ten fakt, že jsou, že jsou takto jaksi diverzifikováni etnicky, je do jisté míry, řekl bych, hrází, překážkou, záklopkou před tím, aby podobná témata nastolovali, možná snad i v obavách, že by se to mohlo nějak třeba připustně obrátit proti tím. Nevím, to už teď spekuluji, ale to téma tam nijak výrazně nezaznělo. Tak oni tam o tom taky nesmí mluvit, to se tady taky ví. Na druhou stranu podívejme se na incident rotterdamský, kde řadu let ukradli ty Pakistánci a tam se o tom nikde nepsalo, i policie to vyšetřovala jakoby utajeně. Ale řeknu ještě, zeptám se tě ještě na jednu věc. Jaký tam je vztah? Já jsem nedávno četl takový výzkum veřejného mínění ve Velké Británii. Otázka zněla, kdo vám nejvíc vadí v Británii. A ku podivu to nebyli migranti, ale byli to takzvaní Aussie Works, pracovníci z východu, kteří jsou vyloženě nenáviděni.
Nesetkal jsi, aspoň podle toho výzkumu, výsledku toho výzkumu to takhle bylo, nesetkal jsi se s nějakým podobným názorem, že ti pracovníci, jak se tehdy říkalo, inštalatér z Polska, takže jim berou práci ti východní národy? Máš pravdu, na tapetě jsou především Poláci, ano, který jsou tam z východní Evropy nejvíc, vykonávají tam velmi často manuální a jinou nepříliš privilegovanou práci a mají pověst těch, kdo vycházejí, řekl bych tomu kapitálu britskému, vstříc přes určitou čáru a, abych tak řekl, nedrží basu a nabízejí roztodivnými cestami příležitost prostě k dumpingu. A za to je tam jaksi místní, ale i mnozí zahraniční nebo přistěhovalí, nebo tam už narození lidé, kteří očividně nejsou britského původu, bohu jak rádi nemají, to máš pravdu. Tak půjdeme do jiného soudku. Zajímalo by mě, protože ty jsi tady říkal už před časem o restartu KSČM. Zatím jsme zažili, že KSČM ustoupilo ze svých pozic, mám na mysli evropské volby, nebo volby do Evropského parlamentu, abych byl přesný, kde místo tří poslanců se dostala pouze lídrině, paní Kateřina Konečná. Konec konců kvůli ní byla sestavena kandidátka tak, jak byla sestavena, aby ona byla ta, která se tam dostane. Takže dvě otázky. Jak jsi spokojen s výsledky, protože jsi stále členem KSČM, stále tu myšlenku a tu stranu jakoby hájíš a nehodláš na ně kydat kýble špíny, ale jsi takzvaně konstruktivně kritický. Tak jak hodnotíš výsledky voleb do Evropského parlamentu, to je jedna věc. A druhá otázka potom, jak postupuje a zdali vůbec postupuje jakýsi restart. Tak pokud je o výsledky voleb do Evropského parlamentu, tak za úspěch je může označit jenom demagog, anebo libista, to samozřejmě úspěchem není. Já jsem před tím, co se stalo, varoval, mám čisté svědomí, možná, že si to budou pamatovat i posluchači tvého rádia. Já jsem nabídl úplně jiný program do evropských voleb. Program, který by neustupoval od levicových témat, ale naopak by radikalizoval témata, s nimiž přicházeli i lidé, jako je Ivan David, generál Blaško, Tomio Okamura, ale samozřejmě i některé jiné subjekty. A stal se pravý opak. Ten program byl v podstatě zůstal ve stínu mnohem razantnějších a mnohdy trefnějších stanovisek našich politických konkurentů a napomohli tomu špatnému výsledku, napomohli hloupé kroky typu trestního oznámení na SPD za nějaké předvolební noviny a takových těch výkřiků, že nám berou témata a podobně, tak témata může brát jenom, o témata se může nechat obrat jenom ten, kdo prostě si s nimi neví dost rady sám. A takže takhle, já jsem z toho nešťastný, protože v roce 2004, když kandidátku vedl Míla Razdor, tak jsme měli 6 europoslanců, pravda, ze 24 z české kvóty. Ano, ano, tak mě, tak já jsem měl 24, ano. A pak to klesalo prostě 4-3-1. Ten trend je neuvěřitelně sestupný a radost to nikdo nemůže mít. Mám o to, a řeknu to schválně nahlas i teď, já mám radost, že tím spíš, že my jsme dopadli tak, jak jsme dopadli, že v Evropském parlamentu jsou minimálně dva další poslanci za Českou republiku, už jsem je právě jmenoval, to je Ivan David a generál Blaško, kteří jsou velmi důstojnými obhájci českých národních zájmů a navíc velmi kvalifikovanými lidmi, kteří mohou vstoupit i do debat o spoustě věcí, které se tam budou projednávat. Snaha vyvodit nějaké závěry z toho, co se stalo, nikoli poprvé, protože víš, že těch debaklů volebních máme na hrbu, abych tak řekl, dlouhou sérii. Ano, ano, ano. Ona prostě nerýsuje. A já tím přejdu k tomu druhému tématu, na který se tázal, to znamená k restartu. My jsme přirozeně na to reagovali nějak hlavně vnitrostranicky a
je pozitivní posun minimálně ve dvou směrech, nebo směrech, dá se to tak říci. Poslední si strany v dubnu loňského roku uložil svolat dvě celostranické konference. Ty se konaly letos na jaře, jedna v dubnu a druhá v červnu. Jedna se týkala organizačních otázek a případných změn ve stanovách strany a druhá se týkala programových otázek. Přesněji řečeno bylo hlavně dlouhodobého programu strany, který by nahradil program z roku 1992, tedy z doby ještě před většinou zásadních změn, které naši zemi potkali i svět kolem nás. A také v atmosféře, kdy jaksi jsme byli zatlačeni do určité defenzívy a bylo třeba přitlumit, připustme i objektivně, některé směry argumentace, aby to nedráždilo někoho snad k zákazu KSČM a podobně. Obě ty konference dopadly tak, že mohu odpovědně říci, že dnešní vedení KSČM může sotva tvrdit, že za ním stojí většina strany. Na obou těch konferencích vedení neprosadilo téměř nic z toho, s čím na ty konference přišlo. Na té první byl smeten ze stolu, aniž by byl projednáván návrh řešení ekonomických problémů strany jako naprosto nevyhovující na sepsaný horkou jehlou a vyhýbající se v podstatě problémů. A pokud na ty organizační otázky, tak návrhy tam padaly různé ze strany vedení, nebyl přijat ani jeden jediný, čili ta konference vlastně zůstala při tom, co máme už roky, aniž by se změnila jedna jediná řádka jednoho jediného dokumentu. To je fiasko zcela jaksi markantní. A pokud je o tu druhou konferenci 8. června, tak ta se konala krátce po evropských volbách, asi dva týdny, a byla to aréna mimořádně tvrdé kritiky vedení a politiky strany, kdy docela symptomaticky jeden čtvrtý diskutující od konce, to znamená už asi jako já nevím, třeba 25. nebo kolikátý, přišel k mikrofonu a povídal, já tady budu zřejmě první, kdo nebude kritizovat. A ten program, který tam byl předložen, byl shledán nic neříkajícím a jaksi myšlenkově placatým a nic neřešícím. Byl též podroben tvrdé kritice, ale nám se podařilo prosadit něco, co zatím nemá srovnání. V usnesení do té konference se říká, že i jiné iniciativní skupiny členů strany mohou přijít s alternativním návrhem stranického programu. Každý věděl, že řeč je o nás, že nikdo jiný z takového nesepisuje. Toto usnesení prošlo, a když prošlo, tak řídící v tu chvíli konference se pokusila ještě jak si to zvrátit a vyzývala, říká, no já to nemůžu sama navrhnout, ale proboha, snad se tady najde někdo, kdo by navrhl revokaci. Tak se skutečně vstyčil k mikrofonu po nějakém váhání jeden delegát a navrhl revokaci a ta revokace také neprošla. Což u některých předních činitelů strany vyvolalo bouři velké nevole a i docela takového steku. Vedlo to k výkřikům typu, že si narušujeme jednotu a tak dále a tak dále. Nicméně my to považujeme za velký pokrok a na tom programu velice tvrdě pracujeme. Máme dokonce termín do 15. srpna, protože to je termín, kdy by měly být ty dokumenty zaslány dovnitř celé stranické základny členské, protože nás čekají na podzim výroční členské schůze všech základních organizací a hned na to okresní a krajské konference. Takže já jsem velmi zvědav, zda bude toto usnesení dodrženo, až ten program předložíme. A jsem velmi rád, že ten spor mezi námi se konečně podaří zorientovat ke skutečně rozdílovému tématu. Náš spor, aspoň z mé strany a z naší strany, vůbec není o nějakých osobních sympatích či antipatích. Ten je o tom, co má ta strana dělat, jakým programem se má řídit a co dělat nemá, co dělá špatně. A jestliže dostaneme příležitost, aby se v celé straně diskutovalo o dvou alternativních návrzích, tak chci věřit, že to otevře oči spoustě lidí, kteří zatím mají zalepené demagogii, která se zpravidla vybíjí na mojí maličkosti a ty víš, co mám na mysli. Například po té, co jsem navštívil tvoji akci a ty víš moc dobře, jak to bylo, přijel
jsem tam pozdě, akce už probíhala, lidi jsem byl potěšen, jak mě uvítali vřele, ty jsi mi dal hned slovo, nebo byl řídící, já už nevím, jak to bylo přesně, a já jsem promluvil a teď najednou se ukázalo, že domněle jsem ve volebním štábu SPD při vyhlášení voleb, pak zase na jiné akci SPD, no a skončilo to urážkami typu, že jsem se nechal koupit za nějakou trafiku od sfašizované pravice, tak to opravdu jsou urážky přes všechny čáry. A já budu velmi rád, když ta diskuze se via fakty dostane k podstatě tématu. Co každý z těch proudů ve straně chce reálně prostě prosazovat. Jsem docela potěšen, že i v českých médiích se objevují stále častěji články, které v celku objektivně, já jsem zmoknul a trošku jsem nastydnul. Celku objektivně říkají, že ta strana je rozpůlená v zásadě na dva zhruba stejně silné proudy, kdy ten jeden je reprezentován Vojtěchem Filipem, ten druhý je spojován hlavně se mnou. A i ta média, která nám nějak jako komunistů buchu jak nepřejí, tak říkají, že to je takové 50-50, které jaksi bude mít nějaký další vývoj. Já si myslím, že to tak v podstatě je a jsem přesvědčen, že po zkušenosti těch konferencí dvou, kdy si vedení sotva může blahopřát k jejich výsledku a poté, co lidé dostanou příležitost se seznámit s tím, jak my cíle a program strany vidíme prostě na rozdíl od toho, jak je prosazuje stávající vedení, že se poměr sil může vyvinout ještě příznivěji. Zeptám se tě, já teda doufám, že se vám to podaří z jednoho prostého důvodu, protože já, až jsem nikdy nebyl komunista, ani členem této strany, tak se domnívám, že levicová strana na politickém spektru a ve sněmovně má své místo, ale musela by se chovat opravdu levicově. A já, to je právě z jádra mé otázky další. Zatím se KSČM chová tak, že za každé příležitosti deklaruje podporu této vládě jenom proto, aby nedej bože nevypadla z té koalice. Já se tě zeptám, určitě to pečlivě sleduješ. Při podpisu této koaliční smlouvy tak si dali KSČM 7 bodů. A jestli pak tato vláda těch 7 bodů, které si podmiňovala KSČM, tedy vedení současné Filipovo KSČM, podmiňovala si účast na té vládě, jestli pak byly splněny? Já bych chtěl být ta moucha, která se účastnila jednání mezi lídry obou stran, to je hnutí ANO a KSČM, o plnění si těch 7 podmínek. Tady tě musím malinko skorigovat, neuraž se, ona to byla jakási toleranční, nikoli koaliční. Toleranční, písemnou, ano. Tak já to beru tak, že jsou jako koalice. Ona to je tolerance, no to dobře, je to hra ze slovíčky. Ale já musím, tohle to se neuraž, to musím podotknout. Takže z těch bodů, těch 7 bodů, se jeden skutečně takový, který se dá říci, že opravdu ho lidé vnímají jako komunistickou iniciativu, se skutečně prosadil. A to je ono zdanění tzv. Církevních restitucí. Ano. To je nesporně naše iniciativa, pro níž se podařilo získat podporu dalších. A to je třeba prostě připsat k dobru. Ano, je to. Já osobně bych teda to razil poněkud razantněji s tím, že bych ono zdanění znovu a znovu nahlas označoval za pouhý dílčí krok, po němž by měli jaksi následovat ještě další. A dával bych české veřejnosti znovu a znovu najevo, že považuji za naprostý paskvil samotné takzvané církevní restituce a že si zachovávám rezervu i právo i do budoucna se k té otázce vrátit a jak si vyvodit z ní nějaké závěry. Tady učiním malou odbočku. Víš, když některé věci chce česká vláda nebo český stát učinit ve prospěch vlastních občanů, tak to mnohdy neudělá proto, že mu údajně Brusel, tedy Evropská unie, zakazuje takzvanou jednostrannou podporu státu, nebo ze strany státu.
No, takzvané církevní restituce jsou naprosto brutální jednostrannou podporou státu ve prospěch katolických struktur, hlavně tedy katolických struktur, které, jak víme, jsou nadnárodní povahy a ve finále, kdyby se cokoliv dělo, tak se velí ve Vatikánu a nikoli na pražském arcibiskupství. Ano, přesně tak. A i ty majetkové, řekl bych, dispoziční a jiné momenty tam zdaleka jaksi nejsou v suverénní moci, řekl bych, z našeho území. To všichni víme. No a takže to je jeden bod, který já, ale v principu je to plus, nemá cenu to zpochybnit, a proč bych to dělal, jsem rád, že se zatím podařilo aspoň to. Pokračoval bych v tom. Ty ostatní body typu zvyšování minimální mzdy, ano, nebo starobních důchodů, tak to přeci není rozdílové téma komunistické strany. To měli ve volebním programu i hnutí ANO a také sociální demokracie. Čili naříkat, že nám takzvaně tato témata kradnou a že z nich neprofitujeme a podobně, je taková hloupá alibistická finta. Já těch 7 bodů nepovažuji ani zdaleka za dostatečný, řekl bych, dostatečné vymezení se k vládnoucí koalici. Myslím si, že tím strašlivě ztrácíme. Ty znáš můj názor, já jsem opakoval v tomto vysílání několikrát. Já samozřejmě budu vždycky polemizovat s těmi, kdo se domnívají, že jsme měli vlastně svým postupem na pomoci k návratu lidí typu Kalouska a Fialy k moci. Tak to je samozřejmě nesmysl. Je dobře, že jsme pomohli zablokovat tento comeback, ale to je třeba dodat vždycky B. V tu chvíli a v tou měrou, v té míře, v jaké nás lidé vnímají jako součást tak či onak tohoto establishmentu, se k němu musíme vymezovat mnohem viditelněji opozičními návrhy. Vyvíjet levicový opoziční tlak na vládu. A tak toto česká veřejnost nevnímá téměř vůbec. A těžko jí to můžeme vyčítat. Čili v tom bohužel je zakopaný pes, jak se říká. A jsem přesvědčen, že i volební výsledky naposledy do Evropského parlamentu a obávám se, že i příští rok v krajských volbách nás za to prostě vytrestají. Já bych jenom neřekl, že by měli prosazovat ty myšlenky. Ono se říká, už by byli podle činu poznáte je, nikoliv podle slov. Tak například, když SPD, Tomia Okamury, dneska už to není SPD, Tomia Okamury, už se jeho jméno z oficiálního názvu ztratilo, takže SPD navrhovalo, aby byl minimální důchod starobní, ale i invalidní, ve výši minimální mzdy, tak i poslanci KSČM hlasovali proti zařazení tohoto bodu na jednání. Ne, že hlasovali proti tomu, ale nechtěli to ani zařadit na jednání. A hlasovali všichni poslanci KSČM, já jsem se na to Tomia Okamury schválně ptal. O podobných epizod je bohužel víc, ne třeba možná až tak vyhraněných. Já z toho nejsem šťastným člověkem a mrzí mě to. Ta alibi, která potom člověk slýchá, jsou taková legrační a děravá. Je to škoda, protože, jak říkáš správně, česká politická scéna potřebuje levici, důstojnou levici, bojovnou, svěží levici. Tohle schovávání se pod křídly někoho jiného se nám hrozně vymstí. A lidé v tom vidí v podstatě snahu udržet se někde v nějakých teplých flecích, jak se říká, nemít problémy, nevyvolávat žádné konflikty a podobně. A to nepochybně prestiži, vlivu a volebním výsledkům naší strany nepomůže. Máš bohužel pravdu. Na druhou stranu poslanci KSČM všichni hlasovali pro zvýšení, když se jednalo o rozpočtu, zvýšení důchodů na o dalších 900 korun na příští roku od 1. ledna. Tak to hlasovali všichni poslanci KSČM, to je pravda. Ne, tak realita není černobílá. Já samozřejmě kvituji celou řadu pozitivních kroků našeho poslaneckého klubu. I v diskuzi vystupují někteří. Mě třeba potěšila docela argumentační souhra
Tomia Okamury a našeho Jirky Valenty na téma jaksi neuhrazené německé reparace. Ano. To je třeba ocenit a jaksi daří se razit i jiná témata a řekl bych spojovat síly s jinými vlasteneckými protikolaborantskými, řekl bych, silami na celé řadě dalších otázek. A to je potřeba prostě rozvíjet, prohlubovat, násobit, kultivovat a tak dále, čili pochopitelně, kež by toho bylo mnohem víc. Na druhou stranu nepochopitelně poslanci KSČM nebyli pro zařazení bodu o stažení našich vojáků z Afghánistánu. To neprošlo, protože tam naopak se zase k tomu návrhu SPD přiřadili někteří poslanci, dokonce i z ANO a někteří z Demobloku. Takže ono to hlasování je takové všelijaké. Nicméně, poslední otázka na toto téma. Ty jsi tady zmínil příští rok krajské volby, zmínil jsi tady i, že v roce 2021 se budou konat parlamentní volby. Jak jsem viděl teď ty cinknuté, protože já nevěřím ani jedním těm, ale řekl bych, že takový jakoby nejvěrohodnější je SANEP, který dává KSČM teď v posledních, co jsem tam četl, nějak 6,5%, a to je velice varující, protože co by se stalo, kdyby se vůbec v těch parlamentních volbách KSČM nedostalo do parlamentu. To tak, jak to reálně teď hrozí sociální demokracii. Tak samozřejmě ta hrozba nad námi visí. Já osobně si myslím, že v nejbližších, řekněme, jednou, dvou letech, to znamená, budou-li ty volby v roce 2021, nebudou-li dřív, tak že snad se do parlamentu i při dnešní politice a dojmu, který vyvolává naší strany, nějak do parlamentu dostaneme, chci tomu věřit. Je pravda, že sociální demokracie je z tohoto hlediska zřejmě ještě ohroženější. A ty průzkumy jsou cinknuté, to je pravda, nicméně výsledek evropských voleb byl 6,94, no jestli se říká 6,5, tak to je naprosto symbolický rozdíl. Ano. A od té doby, od evropských voleb se nic významného jako nezměnilo, čili já se obávám, že tam někde to tak bude. Víš, mě na posledních volbách zděsila jedna věc, která v dějinách naší strany nemá absolutně obdoby. Lidé se dohadovali, kritizovali, členové, řekl bych, prstenec skalních příznivců, ale když došlo volba v té straně. Toto byly první volby, mám osobně dojem, že já asi se nemýlím, od roku 1921, kdy nejenom voliči, řada voličů komunistické strany, ale dokonce i spousta členů a funkcionářů komunistické strany, nejenom že nešli volit, ale oni nešli volit specificky svoji stranu a dokonce mnozí říkali nahlas a nijak se tím netajili, že to takzvaně hodí někomu jinému. Nejčastěji to bylo SPD. Ano. Pro razantní jaksi stanoviska na známá témata. To je alarmující, naprosto alarmující varování, protože jestli vlastní členové už to vidí takto a říkají to dokonce nahlas, tak to já být v roli těch, kdo za to nesou odpovědnost, tak bych měl velmi nelehké spaní a hlavně bych o tom velmi intenzivně přemýšlel a vyvodil bych z toho nějaké závěry, což se zatím neděje. Ano, máš pravdu, protože i mnoho našich posluchačů nám přiznává, že jsou členy KSČM, ale do evropských voleb to hodili SPD, jak se říká, a kroužkovali ty nejkvalitnější, podle teďka cituji, ze slov jednoho vašeho člena dokonce, ty nejkvalitnější dva kandidáty, to znamená, že on kroužkoval jedničku, osmičku na SPD a bylo to vidět i na volebním preferenčním výsledku generála Blažka, který získal bez jakékoliv velké finanční podpory, bez jakékoliv velké mediální podpory, akorát my jsme ho tady neustále před volbama, každý týden tady u nás vystupoval,
tak získal neuvěřitelných 47,5 tisíce, preferenčních hlasů. Pepo, není to znamení toho, že máme v České republice vyprahlo po skutečných osobnostech? Určitě. Já zaprvé chci touto cestou znovu generálu Blažkovi upřímně poblahopřát. Poblahopřát mu z jednoho důvodu. Já ho považuji za velmi férového, věcného a charakterního člověka. Měl jsem tu čest vystupovat na několika veřejných mítincích, kde jsme oba tvrdě kritizovali agresivní politiku NATO a spoustu jiných darebáctví. A druhý důvod, proč mu tak upřímně chci poblahopřát, je právě to, co jsi říkal. Říká se, že kdo není v televizi, jako by nebyl. Generál Blažko, pokud vím, v televizi byl kdy vůbec, možná někdy u Jaromíra Soukupa. Ano. Tak to opravdu byly epizody velmi, velmi jaksi sporadické. A přesto si voliči dokázali jaksi vyhledat toto jméno na kandidáce a dát mu, jak správně říkáš, čtvrtý nejvyšší počet preferenčních hlasů vůbec. Všichni ostatní, kdo figurují v první desíce preferenčních hlasů, byli mediálně a jinak si hýčkáni nepoměrně víc než generál Blažko. Ivana Davida to jistě neurazilo, že jo? Generál předběhl, oni jsou velice dobrý tandem. Velice dobře spolupracovat. A ty říkáš osobností. No ano, tak zaprvé česká politická scéna, na ní už figurují z velké části, snad nechci nějak osobně urazit ty lidi, ale postavičky vyslovené, jo? To jsou postavičky, které očividně nemají co říci významného a také si všimně, čím se zabývají. Už řeší, já nevím, jak dlouho, jestli bude odvolán docent Staněk z ministerského postu, jestli tam přijde ten docela groteskní Michal Šmarda, který nemá ani žádnou vysokou školu a s kulturou má společného asi jako já s oční chirurgií. Takže to prostě to jsou groteskní naprosto scénky, které odvádějí veřejnou pozornost od mnohem významnějších témat. Ale hlavně, já si myslím, že úspěch generála Blažka a Ivana Davida má kořeny a příčiny pozadí hlavně v tom, že lidé postrádají politiky schopné energicky bránit národní zájem a postavit se bez zábran proti lavinovitě se šířící kolaboraci. Kolaboraci proti vlastní zemi. Ano. A tyto dva gentlemany šlechtí právě takový postoj a to podle mého soudu se hrálo klíčovou roli i v tom, jak dopadli ve volbách a musím bohužel znovu konstatovat i v tom, že jim dala hlas celá řada členů a funkcionářů Komunistické strany Čech a Moravy. Jinak, abychom uvedli na správnou míru, ani Ivan David neměl málo preferencí, měl jich bezmála 34 tisíce. Takže i to není zase zanedbatelné číslo. No a jak se chovají, tak mě neskutečně oba dva, protože je znám, jsou to mý přátelé, tak mě neskutečně potěšili tím, jak se zachovali při prvním zasedání nového Evropského parlamentu, protože všichni ty cvičený opice s výjimkou 34 poslanců Nigela Faráže, tak všichni se postavili jako cvičené opice při Beethovenově Odě na radost z 5. symfonie, přičemž Evropská unie nemá statut žádného oficiálního státu, tím pádem nemůže mít ani žádnou oficiální státní hymnu. Takže oni zůstali sedět a mě to velice, ale velice potěšilo, protože ukázali celé Evropě, co budou prosazovat tito dva naši čeští poslanci. Bohužel vaše poslankyně si stoupla. Tak já bych také zůstal sedět, to se mi líbilo a v daném případě bych byl ke Kateřině Konečné schovývavější. To je relativně jaksi druhořadá, není to až tak. Já vím, že ne, je to symbol. Je to symbol a máš pravdu, že není povinností, není žádnou diplomatickou normou, že by bylo třeba vstát při Odě na radost,
A oba dva gentlemani to vyhodnotili správně tak, že jde o další teatr, který cosi simuluje a předstírá. Ano. Něco, co prostě zastírá vážné, řekl bych, problémy Evropské unie a řekl bych zpronevěru mnoha věcem, k nímž se verbálně Evropská unie hlásí. A já bych udělal to samé, co udělali oni, to bych podepsal. Ivan David, mimochodem, já jsem s ním měl delší debatu o tom, jak to tam probíhá, tak musím ti říci, možná jsi měl tu příležitost také, ale asi posluchači nikoli, že ten obrázek toho dění je teda velmi, velmi tristní a kormutlivý. Tam vystupují jménem těch jednotlivých poslaneckých frakcí lidé s projevy natolik absurdními. Bohužel je to i případ nové mluvčí té skupiny, kam patří Kateřina Konečná, tedy té radikální levice. Tam se vybíjejí v projevech typu, že celé dějiny dosavadní byly jaksi znevážením ženy a diskriminací ženy a že teď teda to napravíme tím, že všude bude nějaká genderová vyváženost. Ano, to řekla ta Islanďanka. Ano, a podobné plky tam prostě zaznívají. Takže, a já teda, když jsme u toho, jsem nepochopil i jinou věc, a to je mnohem vážnější. Když se rýsovala hrozba, že by předsedou Evropské komise byl Frans Timmermans, ano, z té frakce socialistů, tak jsem velmi dobře rozuměl tomu, proč jsme proti, proč je proti i Andrej Babiš a vláda a tak dále. A ověřoval jsem si třeba i u Honzy Kellera, který zasedal 5 let v Evropském, profesora známého v Evropském parlamentu, že Timmermans je skutečně potvora federalistická a že by to možná bylo ještě horší než ze strany Junckera. To jsem se radoval, že ta V4 jako se stavěla na zadní. A najednou se V4 začala radovat, že máme konečně kandidáta či kandidátku, jakou jsme chtěli, tedy Ursula von der Leyen, no Leyen. No to tedy nevím, kam gentlemani dali oči, uši a mozek. A nevím, jestli je to jejich vůbec svobodné rozhodnutí, nebo jestli jim to jaksi bylo předepsáno od strategických spojenců v uvozovkách, že to a jedině to je to správné řešení a oni mají srazit kufry. Protože ta dáma je motoricky známa tím, že vysokou inteligencí neoplývá. Její práce v čele třeba ministerstva obrany přinesla krajně neuspokojivé výsledky. Je to federalistka se vším všudy a samozřejmě tvrdá bojovnice za německé zájmy. To všechno jsou věci, z nich žádná není ku prospěchu českých národních zájmů. Nepochopil jsem, proč se ta V4 semkla k tak vehementní podpoře takto problematické kandidátky, která navíc, jak se ukázalo, prolezla jen s odřenými ňadry, protože o 9 hlasů... Ano, o 9 hlasů, 384. Já ti to vysvětlím, Pepo. No, povídej. Já tady mám hosta každý druhý pátek z Německa, pana Chytru, který pracuje ve vedení AFD a má informace i od v podstatě z Bundestagu. A Ursula von Leyen byla postupně ministerkou nebo ministryní 4 ministerstev. Všechny rozklížila. Naposledy totálně, ale totálně zrušila Bundeswehr jako ministryně obrany. Ona totiž je zaprvé, jak si správně řekl, příliš inteligenci neoplývá, takže ona je vloutkou, ale ona má typicky ženskou vlastnost. Ona je tvrdohlavá prý, a teďka cituji, prosím, abych nebyl napadán, cituji to, co psali v německém tisku, jak nám to tady interpretoval Zdeněk, je tvrdohlavá jako koza. A ona si prosazuje i velmi, právě tou svou malou inteligencí, velmi protichůdné názory, zásahy. Jo? A takže tady je šance, že takto, jak působila na oněch 4 ministerstvech, naposledy na ministerstvu obrany Německa a Bundeswehr je totálně v rozkladu, když si představ, že jeli na cvičení a třetina tanků
jim tam nedojela, protože neměli logistiku, neměli náhradní díly. Letadla Bundeswehru nelítají, poslední dvě se prý srazily. Takže teda piloti se zachránili. Proto je možné určitě lepší z mého hlediska, aspoň, a to se ptám, jak to vidíš teďka ty, že tam je tato ženská, která dává předpoklad, že to tam rozbordelaří, než kdyby tam byl tvrdý, nesmiřitelný, vysoce inteligentní a velmi nebezpečný Franz Timmermans, který například prohlásil, že národní státy nemají v Evropské unii co dělat a musí být zrušeny. Ten citát znám, je to drastický citát, to máš pravdu. Pokud by pánové Babiš, Pellegrini, Orbán a Mazověcky či Moravěcky sledovali takto jaksi mazanou taktiku, to znamená, čím větší, čím méně IQ bude na čele Evropské komise, tím větší šance je, že se ta komise nezmůže k nějakým dalším zásahům do našeho života velmi škodlivé povahy, tak by to byla, připustme, polehčující okolnost. A já se ale obávám, že to takhle jednoduché není. Jak jsi správně poznamenal, ona je to velmi tvrdohlavá ženská, ona je relativně malé povahy, postavy, chci říct. A navíc je očividně na ní vidět, že ona je poměrně pohledná žena, čili ona má jakési ženské sebevědomí, to z ní vyzařuje. A čili ta její tvrdohlavost a paličatost možná bude velice těžko skrotitelná. Ale je otázka, k čemu to povede. Buď ta tvrdohlavost znásobí, řekl bych, nebezpečí, které z politiky Evropské unie vyplývá pro země, jako je naše, protože bude velmi tvrdohlavě prosazovat věci velmi nedobré. Federalistické, nás, ano. Tak, pro nás velmi škodlivé a nebezpečné. A nebo připustme, to je ta optimističnější varianta, se do toho tak zamotá, že urychlí v podstatě rozklad minimálně dnešní rádoby federalistické politiky Evropské unie a program Maximum, žádoucí nejvíc, urychlí jakousi autodestrukci Evropské unie v její současné podobě. To by bylo ideální. Jestli se to podaří, uvidíme. Možná by měl někdo našeptávat nějaké hlouposti, ona je třeba převezme, a aby se sama zahnala do pasti a do kouta. Moc bych si to přál. Já taky, ale na druhou stranu, Franz Timmermans nemohl být předsedou, a to nebylo rozhodnuto na V4, to bylo rozhodnuto u toho Deep State Evropské unie, protože tam, jak směřuje Evropská unie, a to je moje další otázka, jenom to tak uvozuju, tak tam, a to prohlásila prosím Angela Merkelová, musel být předseda Evropské komise Němec, protože Německo má vůdčí sílu v nové Evropě, je podporovaná trpajzlíkem Francií a ostatní státy se musí přizpůsobit. Tak co ty na tohle to říkáš? Tak to pochopitelně u vlastence a demokrata může sotva vyvolat byť mikroskopit k svou sympatii. Ten tlak ze strany Německa narůstá, nabývá jaksi docela vlezlých a dotěrných forem a projevů. Týká se to bohužel i tak citlivých otázek, jako jsou Benešovy dekrety. Těm se vrátíme ještě. Tak, mě třeba, nevím, už jsem to nakous, tak jednu větu ještě, mě Ivan David vyprávěl, jak se do Evropského parlamentu, byť tam už není 5 let, ale byl volen ani tentokrát, dovalil tučný Bernd Posselt, rozvalil se tam nějaké zesílené sedátku, protože jeho váha skutečně je gigantická. A teď mu tam předváděli jednu skupinu či individuální evropské poslance k co by publikum pro jeho výklad, jak se Evropa musí zasloužit a zasadit o zrušení Benešových dekretů, které přeci odporují jaksi od duchu a liteře evropské legislativy a tak dále a tak dále. To jsou všechno velmi nebezpečné věci a ta tendence odhodit v podstatě všechny dosavadní skrupule a zábrany a dát najevo, že my Němci jsme znovu tady pánem a jak si budete nás poslouchat a když ne, tak se nestačíte divit.
je velice zřetelná, narůstá a bohužel má i spoustu těch kolaborujících křiváčků v zemích, vůči nímž Německo vyvíjí svůj tlak. Počítá v to i Českou republiku. To, co provedl velvyslanec Podivínský, nikoli z vlastní iniciativy, ale jaksi s mandátem ministerstva zahraničí, jemu šéfuje sociální demokrat. Kdo četl ten jeho projev na sudeťáckém sletu, tak mu vstávali, museli vstávat vlastně na hlavě a zvedat se žaludek. Meine lieber Freunde, ano. To je neuvěřitelné, prostě jak, stejně jako ten skandální rozsudek v kauze dědiců rodu Valderode a tak dále. Hromadí se to. To jsou věci, které jaksi sotva nás mohou nechat v klidu. A já si myslím, že to chce protiúdery. Jednak ano, to, co zaznělo i v parlamentu a velmi razantně to tam ozvučil Tomio Okamura, a sice, že je třeba označit toto vše za ohrožení naší suverenity a bezpečnosti, to je velmi přesná formulace, byť on to řekl v konkrétním kontextu, a zároveň je třeba velmi energicky nastolit otázku neuhrazených německých reparací. To je přeci titul, který je nespochybnitelný. Povinností každé české vlády a parlamentu je se k takovým pohledávkám hlásit. Já neznám legitimnější českou pohledávku zahraničí než reparační nároky vůči Německu. Vůči žádné jiné zemi nemáme tak legitimní jaksi, nároky, než je právě tady to. Ale co mě na tom děsí, já teď malinko překročím Rubikon. Já se snažím na toto téma hovořit i z politiky z jiných politických stran a hnutí a narážím na takovou, řekl bych, vyhýbavou alibistickou v podstatě reakci a mám osobně dojem, a hrozně rád bych se mýlil, že to je proto, že když se u nás haslo a kradlo ve velkém, tak samozřejmě se tak dělá i v součinnosti s různými zahraničními subjekty a vrabci si co si cvrlíkají v tom smyslu, že tyto mocnosti, jejich zvláštní služby a tak dále si s germánskou pedantérií pořizovali, řekl bych, doklady o otiscích prstů. Ano. Tak řeknu obecně. A lidé, kteří se si namastili kapsy na úkor nás všech zločineckým způsobem, tak zdá se, že jsou věci, které si dost dobře nemohou dovolit, protože jakmile by jenom pípli na podobná témata, tak skončí nejen v politice, ale možná i jaksi v širším veřejném uplatnění nebo uplatnění vůbec. A výbavé reakce, které já zaznamenávám, když se tážu různých politiků na toto téma, tak mě tak trošku utvrzují v dojmu, že vliv toho, o čem hovořím, je ještě mnohem větší, než si kdokoliv z nás dokáže představit. Já bych se, Pepo, k tomuto tématu vrátil po přestávce. Ještě máme 20. hodinu. Dáme si čtvrt hodinky přestávky, pustíme tam písničku nějakou a zůstaň připojen, prosím. A ve čtvrt na 9 se zase těším na další povídání a vrátíme se k tomuto tématu. A vy, vážení přátelé, můžete psát SMSky panu Josefu Skálovi z dotazy na telefon 731 720 756 a od 4:15 i volat. Ale poprosil bych až volat, pokud byste chtěli, až probereme ještě jednou trošičku ty Valderode a Benešovy dekrety. Tak, teď si pustíme ty písničky. Pepo, ve 4:15 se těším na popovídání. Je po přestávce a já volám pana Josefa Skálu. Pepo, slyšíme se? Slyšíme se velmi dobře, Vladimíre. Takže ještě jednou dobrý večer. Hezký večer těm posluchačům. Já bych se jenom vrátil ještě k té kauze Valderode. Víme o tom, že, a máme to potvrzené od Tomia Okamury i od předsedy braného výboru sněmovny pana Radka Kotena, že právníci SPD připravují stížnost nebo ústavní žalobu na tento rozsudek. Ale moje otázka zní,
Přitom, jak vidím, jak vystupuje a jaké názory razí předseda soudu pan Rychetský, myslíš si, že ten soud ústavní bude rozhodovat podle práva a zákona, nebo dá zapravdu tomu podle mého názoru nezákonnému rozhodnutí toho krajského soudu v Hradci Králové v otázce Walderode? To rozhodnutí je skandální, to je mimo jakoukoliv pochybnost a kdokoliv se ho pokouší hájit, tak se dopouští velice vážné kolaborace. Někteří volí i silnější výrazy. A pokud je ústavní soud, tam je potíž někud hlubší v tom, že do ústavního soudu se znovu a znovu daří při obměně jeho členů prosazovat lidi, kteří zrovna virtuózy obhajoby českého národního zájmu rozhodně nejsou a jsou zpravidla spjati s onou českou pravicí, která je svého druhu místodržícím cizích kapitálových skupin a cizích velmocí. Takže i já mám značnou obavu z toho, jak jednání a verdikt ústavního soudu v této otázce vyzní. Pokud ovšem by se i ústavní soud postavil na stranu onoho nebo přikryl svým způsobem ono skandální rozhodnutí v kauze Walderode, tak by to byl mimořádně vážný signál a být v pozici, co já vím, hlavy státu, premiéra a podobně, tak bych asi musel tu otázku vyhrotit na samoostří nože. Protože k čemu by byl potom, zatím budu hovořit v kondicionálu, ústavní soud, pokud by nebyl s to bránit klíčové, jak bych, klauzule naší ústavy a právního řádu i v tak citlivé otázce, jako je vztah k lidem, kteří se provinili proti naší zemi v tom nejtěžším, nejtragičtějším období a je známo, že onen člen dynastie Walderode se dopustil hned několika velice vážných prohřešků vůči zemi, když se posluchači asi znají, můžeme je zopakovat, ale na něm není nic, co by se dalo hájit prostě s výjimkou onoho podivného verdiktu, koho si z roku 47, že mu vrátili snad československé občanství, ale to je taky všechno, na co se stoupenci tohoto verdiktu mohou odvolávat. Čili já osobně také si nejsem zdaleka jist, jak to ústavního soudu dopadne. Přál bych si, aby tentokrát zvítězili patriotické, řekl bych, motivy a respekt k platnému právu, ale jistý si tím nejsem. Tak to jsme dva. Právě proto já řeknu ještě jednu věc. Ano, já jsem se dočetl, že v tom roce 47 mu to neoprávněně dala nějaká úřednice, ale on dostal ještě za dob fungování v roce 92 ministra vnitra Rumla prý dostal to občanství potvrzené. A to byl ten precedens, to byl ten v podstatě ten důvod, proč ten soud rozhodl tak, jak rozhodl. Ale každopádně by to bylo pro naši zemi naprosto tragické a zeptám se tě, co říkáš tomu, že už 30 let se rovou o majetky v České republice Lichtensteinové a tam se nejedná o 3,5 miliardy jako u Walderode a o nádherný zámek Hrubý Rohozec, ale tam se jedná o majetky v hodnotě 1,5 až 2 biliony korun. Včetně části Karlovy univerzity. Tak neobáváš se, že pokud by to ústavní soud toto posvětil, takže bychom byli už totálně rozkradení, protože by následovala další žaloba od Lichtensteinu? Já tu kauzu Lichtensteinu považuji za mimořádně vážný signál nebo mimořádně vážné nebezpečí. Leco jsem si o tom také přečetl a souhlasím s lidmi, kteří jsou názoru, že v takovém případě by to byl v podstatě zničující úder pro český veřejný rozpočet. A tím spíš vyvstává otázka, kdo nás teda v politice a ve státních garniturách má reprezentovat. Čím vážnější hrozby nad námi visí,
tím víc si podle mého soudu soudnější část veřejnosti uvědomí, nakolik je česká politická scéna prolezlá lidmi, kteří hájí úplně jiné zájmy a razí úplně jiné cíle, než jaké odpovídají, řekl bych, duchu a liteře ústavy, historické zkušenosti naší země a tak dále. Já jsem v tomto směru tak trošku i optimista, protože čím větší přešlapy budou spáchány ze strany českých státních institucí, včetně justice, v tomto směru, tím víc si myslím, že to pobouří vlastenecky uvažující část veřejnosti a připustme, že by to mohlo přispět i k pročištění politické sféry a pochopitelně i justiční a tak dále. Rád bych věřil, že tomu tak bude a rád bych tomu i nějak přispěl. To já taky. Vrátím se ještě k jedné věci, co jsem zapomněl v té první hodině. Tady máme frašku s odvoláním ministra Staňka, ministra kultury a jeho nahrazení panem Nobody, tedy Šmárdou, ale na druhou stranu jsem bohužel nezažil ani jednu snahu vyjíma SPD, které zase neuspělo, protože jsou opozice, právě na osobu našeho ministra zahraničí Petříčka. Protože aby si pan ministr zahraničí dal příkaz velvyslanci, tedy v Německu reprezentantu naší vlasti, našeho státu, sám od sebe, tak, že má pozdravit sudecké Němce, neměl by Pepo být na pořadu dne od samotné ČSSD, jenomže ta už je prolezlá kolaboranty, takže asi ne, ale nastolena otázka odvolání tohodle toho opravdu nejhoršího kolaborantského ministra zahraničí, který předčil ještě, a já jsem si myslel, že to už nebude možné, ale předčil ještě Schwarzenberga. Ne, tak ministr Petříček, to je jeden velký skandál, to je mimo jakoukoliv diskuzi. A jestli je sociální demokracie připravena takového člověka držet v tak exponované funkci, tak tím si zatlouká další hřebík do potenciální rakve. Ministr Petříček skutečně předčil i své předchůdce spjaté s západními některými tajnými službami a s motivy, které už skutky, které už prolomily Benešovy dekrety v minulosti pokoutným způsobem. A to je něco naprosto nepředstavitelného. Ten člověk zřejmě věří, že mu to vynese nějakou kariéru, nesi v Bruselu nebo kde, já netuším. Ale je to pobuřující naprosto. A máš pravdu v tom, že každý, kdo se chce Čechům podívat do očí a nečervenat se a má možnost se k tomu vyjádřit z pozice ústavního činitele, tak by měl kategoricky žádat okamžité odvolání ministra Petříčka. Souhlasím. A přitom SPD, konkrétně pan poslanec Jiří Kobza, oba polní kamarád, požádal o interpelaci premiéra, premiér mu odpověděl písemně, že o této akci Petříčka neměl ani ponětí a nevidí to rozhodnutí ani premiéra, ani vlády, a protože se o tom nejednalo. A když SPD navrhovala jednání ve sněmovně o tomto bodu, tak jim to zase hlasy sociální demokracie a ANO, ale i ostatních poslanců demobloku zablokovali. Popravdě řečeno, v tomto případě, pokud mám informace správné, hlasovali pro tento návrh i poslanci KSČM, což jim teda je k dobru přičteno. Tak to je u komunistů povinnost, pokud by snad hlasovali jinak, tak by se museli červenat do konce života, to je naprosto v pořádku. Souhlasím s tebou a nerozumím v tomto směru premiérovi, proč je natolik benevolentní k podobným excesům, protože chtě nechtě to jak si oslabuje i jeho autoritu a vliv na celého hnutí ANO. A může se to projevit i ve volbách,
ať už krajských nebo potom těch parlamentních, protože lidé, zejména střední a starší generace, jsou na podobné otázky velice citliví a já jejich senzitivitu naprosto sdílím. Poslední otázka. Prosím tebe, co říkáš na názor třeba paní režisérky Sommerové, zpěvačky Bázikové, paní Jourové, které by nejraději lidi v důchodovém věku, to znamená lidi, kteří jsou otřískaný životem, zkušenostmi a pamatují si minulý režim, takže by je zbavila volebního práva. Tak, to už je troufalost překračující úplně všechny meze. A já chci věřit, že právě lidé zralejšího věku, čímž nemyslím jenom 70-tníky plus, to i prostě ve chvíli, kdy budou moci vhazovat lístky do volebních uren, protože co bylo hlavním příslibem listopadového zemětřesení před 30 lety? Svobodné volby a tedy možnost každého, ať se svobodně projeví u volební urny. A jestliže tito světlonoši domnělého odkazu listopadu 89 si troufají vyslovat podobné sprostoty, tak si myslím, že tím dávají docela markantně najevo, nakolik pokrytecky a licoměrně toto heslo bylo nastoleno a jak řekl bych, teď nenacházím to správné slovo, se s ním zachází dnes to tím parta, která by bez listopadu 89 byla kdesi, paní Němcová zřejmě někde by byla v té knihovně nebo prodávala ty knihy, nebo co to tehdy dělala, někde v provinčním městečku, tak by tam zůstala, nikdy by se do vysoké politiky nedostala. Tak, jako, to, takhle to lidé doufám vyhodnotí a věřím, že jim to vrhne i příznačné světlo na to, jak děsivá propast byla mezi tehdejšími sliby a reálnými cíly onoho politického zemětřesení. A jdeme na otázky. Pěkný večer, pánové. Jaký bude dopad na sociální chování lidí takzvanou předsudečnou nenávistí? Já ji chápu tak, že předsudečná nenávist je, když veřejně řeknete něco jiného než vláda České republiky nebo Bakalova média. Nechápu, jak se mohlo Hamáčkovi podařit prosadit kriminalizaci názorových oponentů. Co se tím asi sleduje? Proč nikomu z politiků nevadí, že Hamáček úspěšně zastrašuje obyvatele? Dokonce mu sekundoval i Tomáš Sokol v rozhlasovém vysílání po masakru na Novém Zélandu v Christchurch. Co vy na to? Bohumír Gruber se ptá z Brna. Pan Gruber si v podstatě odpověděl sám a já bych mu rád sekundoval. Ano, je to nehoráznost naprostá. Útoky na svobodu projevu narůstají. Jsou v podobě různých černých listin médií, která si troufají být alternativní vůči takzvanému mainstreamu, zapronému a kolaborantskému. A projevují se i v podobných legislativních nebo pokusech o legislativní paskvily, jako je pojem předsudečné nenávisti, který pan Gruber charakterizoval velice přesně, ale je to snaha vyloučit z veřejné diskuze názory, které budou skutečně alternativní, osočit je, ostrakizovat a v podstatě i kriminalizovat. A proti tomu je třeba velice energicky bojovat. A já jsem rád, že se nám to daří spolu s lidmi, s nimiž naše cesta za mlada, jak si byla, nebo respektive každého z nás byla úplně jiná. Uvedu jeden příklad velice moudrého muže jménem Jan Schneider. Honza je můj přítel, jsem hrdý na to. Za socialismu byl v podstatě v opoziční roli. Po listopadu vykonával velice důležitou funkci ve strukturách, řekl bych, státo bezpečnostních a dneska je brilantním komentátorem podobných čuňáren. Právě i onu předsudečnou nenávist vykoupal, řekl bych, už kvařil v její vlastní šťávě s argumentační noblesou a přesvědčivostí jemu vlastní. A je třeba v tom pokračovat, třeba tento protitlak stupňovat. Jinak se jednou probudíme a zjistíme, že vlastně nesmí vůbec nic. Máme tady telefonát, tak dobrý večer, teď můžete hovořit.
Dobrý večer, vážený pane kapele. Zdravím také váženého pana Josefa Skálu a u přístroje je Pepek z Podolí. Já vás zdravím, Pepku, já vás poznal. Já bych měl dotaz tento ještě zpátky k těm Benešovým dekretům a této situaci. Polsko po druhé světové válce se vlastně celé přemístilo o několik set kilometrů západním směrem. To znamená, problematická oblast s německým osídlením na území Polska je mnohonásobně větší než naše Sudety. Ano. Přesto jsem nezaznamenal, že by ať už z německé strany sudeťáků byly nějak intenzivně prosazovány nějaké podobné návratové požadavky, jako jsou aplikovány na naši republiku. V této situaci, proč je tomu tak, jako nerozumím, já bych vás, pánové, oba poprosil o vyslovení vašich názorů a děkuji za velice hezký pořad. Moc jsem rád, že pan Josef Skála je opět mezi námi a doufám, že bude častěji. A děkuji a odcházím poslouchat k počítači. Děkuji a dobrou noc. Dobrou noc. Tak, Pepo, prosím. Já děkuji za otázku i za přání, které můj jmenovec Pepek z Podolí, míněno jmenovec, pokud je o křestní jméno, vyslovil. Budu, Vladimír, já ty to víš, budu velmi rád na vlnách tvého rozhlasu tak často, jak jen uznáš za vhodné a posluchači si to budou přát. A pokud jde o rozdíl v postupu, v postoji Polska a České republiky, určitě to rádoby restitučním a jiným nehoráznostem, tak já mám vůči polské politické garnituře spoustu výhrad, ale v jedné věci se chová nepoměrně důstojněji než většina českých politických špiček. Ona polský národní zájem i z tohoto hlediska hájí jednoznačně a razantně natolik, že, jak posluchač říká správně, německé špičky, natož nějaké sudeťácké, v jejich případě nikoli sudeťácké, ale přesídlenecké struktury, byť takové existují také, si v podstatě netroufnou se projevovat tak arrogantně a hlasitě, jako v našem případě. A druhá konkrétní, řekl bych, souvislost toho spočívá ve faktu, že když se sjednocovalo takzvané Německo, když byla Německá demokratická republika spolcena Spolkovou republikou Německo, tak česká havlovská reprezentace, jak známo, dokonce rezignovala na účast při jednáních o tom, co to bude znamenat pro sousední země jako tehdejší Československo, zatímco Poláci se těch jednání zúčastnili a vymohli si jednoznačné závazky, které v podstatě jsou hrázdí proti podobným troufalostem. Havlovská garnitura nic takového neudělala, naopak jezdila do Německa se omlouvat za to, že jsme z přežence nacistického režimu vysídlili po druhé světové válce v souladu s vůlí vítězných protihitlerovských mocností. Tak asi ve zkratce se to dá vysvětlit. Tak a teď to řeknu já. Můj názor za prvé. Československo už v roce 1954 v podstatě rezignovalo na válečné reparace. To byla první německo-československá smlouva a bylo to kvůli tomu, abychom měli dobré sousedské vztahy, v podstatě se to dá říct. Nicméně rozdíl mezi Československem a pod následným státem Českou republikou a Polskem je, že Poláci mají pořád snahu stát se východoevropským hegemonem. A toto je přesně věc, kterou oni nikdy nepřipustí. A další, nejvelmi důležitá věc, a to už si řekl Pepo ty, ani zrádce Polska Valesa, tak ani ten si nedovolil vzhledem k názoru na Německo, hlavně za války, vůči svým obyvatelům, tuto otázku vůbec položit na stůl. Takže z tohohle toho ty Němci poznali, že tam jim šinkovanek pokvete. Ale jestliže u nás jsme potom měli prezidenta, který začal vykřikovat, že se musíme Němcům omluvit za to, že jsme je vyháněli a že tady byly statisíce mrtvých při tom vyhánění, což je lež,
tak je celkem logické, že už od toho roku 54 se ta snaha těch sudetských Němců, kteří mimochodem byli založeni, ty sudeťáci byli založeni ještě před po válce hned, tak a zakládali to členové NSDAP a SSáci, kteří nebyli souzeni nikdy, tak oni tam to furt tu revanš přiživovali. No a jakmile viděli naši slabost, na rozdíl od Poláků, především u naší politické garnitury vedoucí, no tak se toho chytli a jak vidíme, jsou v podstatě na kauze Walderode úspěšní. Takže takhle bych to asi řekl já. Tak a teď jsem krátce dodat, Vladimíre, velmi krátce. Ano? Souhlasím s tím, že Poláci chtějí být za každou cenu jakýmsi místodržícím a to Spojených států amerických v našem regionu. Ano, ano. Ve 30. letech chtěli být místodržícím Adolfa Hitlera a dopadli jako sedláci u Chlumce. A jediná věc, v níž s tebou musím trošku polemizovat. Ano, Československo po válce usilovalo o jakési korektnější vztahy se Spolkovou republikou Německo. Nicméně, že by rezignovalo na uplatnění reparačních nároků, to se nikdy nestalo. A plné míře na ně nemohla rezignovat nějakým závazkem tohoto typu, dokonce ani dnes. A když někdo tvrdí, že ta česko-německá deklarace z roku 1997 v podstatě zakládá nulitu reparačních nároků, tak je to lež jako věž. V té deklaraci nic takového jmenovitě není řečeno. Ale ono, tuto argumentaci je třeba tvrdě rozbíjet. Ono Pepo, taky v té smlouvě, tam o reparacích právě nebyla ani slova, proto jsem říkal, že rezignovalo, protože do té reparace, teda do té smlouvy v 54. roce, se to nezařadilo. Bod reparací se tam vůbec neobjevil. Z toho jsem vyvodil, že jsme rezignovali. Vladimír, jenom krátce opravdu, půjdeme k další otázce. Zkus pochopit, že v té době by západoněmecká garnitura nikdy žádný takový dokument nepodepsala. Stejně jako by ho nepodepsala, když Bohuš Chňoupek jak si normalizoval dál vztahy se Spolkovou republikou Německo, tak pochopitelně tam ta nulita Mnichovské dohody byla zařazena, ale reparační nároky by západoněmecká strana nepodepsala. Nikdy nepodepsala to, jako je zřejmě. Ale to je, máš pravdu, to je naprostá pravda, ale to zároveň a taky to je pravda, že bychom neměli na ty reparace rezignovat. Podívej se, slovo Poláci, to teďka docela ostře potom jdou a nejenom Poláci, ale i Řekové začínají hovořit o reparacích, už to mají dokonce vyčíslené a ozývají se Holanďané. Takže ono, ty válečné reparace tady v podstatě nejsou vypořádány už 70 let. Na druhou stranu, tehdejší Sovětský svaz si udělal půjčku a pronájem podepsanou Spojenými státy a Velkou Británií, konkrétně to byl prezident Roosevelt a Winston Churchill, a platili peníze, které si za to v podstatě dlužili, tak platili snad ještě po roce 2000. Já mám dojem, že až do roku 2004 stále platili ty dlužné částky za tu půjčku a pronájem těch válečných zařízení, které jim posílali. Takže Sovětský svaz, následně Ruská federace, svým závazkům dostává včetně úroků, všechno, ale Německo, já nevím, že by reparace někde někomu zaplatilo. Za druhou světovou válku. Německo nikoli reparace, ale jakési odškodnění významnější samozřejmě odvedlo státu Izrael. To je pravda, dělo se to pod jinou hlavičkou, nicméně napumpovali tam docela významné peníze a to je všechno, souhlasím s tebou. A v případě Sovětského svazu a Ruska, když to srovnáš, tak že jo, sovětská první fronta druhé světové války krvácela po milionech lidí, pokládala životy i za západní spojence, aby byl Hitler jaksi doražen a zahnán zpátky do Berlína a Německu, nacistickému Německu zlámal hřbet.
A za to ještě muselo prostě platit peníze, jakož to v našem případě se jednalo o nárok za genocidu, za teror, za vyplenění takzvaného protektorátu Bemenu Mérem. Jenom maličkost. Nás tady umřelo 360 tisíc lidí přímo a dalších 21 tisíc až 22 tisíc lidí na následky třeba koncentračních táborů. Takže to bychom taky neměli nikdy zapomínat. Ale máme tady telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, vážení pánové. Václav z Plzně. Já bych tak nějak chtěl připomenout, že vlastně ty Sudety, to je úplně něco jiného. Vemte si, že prostě jakmile by se hnulo s hranicema u Polska, tak se posunou hranice celý. Protože Rusové zabrali kus Polska a za to dali Polákům německý území. Když to u nás to bylo stabilně naše území. Nevím, ptám se, možná jsem hloupej. Díky, naschle. Naschle. Pepo, chceš se k tomu vyjádřit? Já to vidím naprosto jinak. Tazatel otázky formuloval v souladu prostě s realitou a Poláci přirozeně žádné hranice měnit nechtějí a Němci, že by snad chtěli znovu nějak připojit takzvané Sudety k Německu, oni nic takového nepotřebují. My jsme jejich kolonií v podstatě z velké části v ekonomickém smyslu už dnes. Oni potřebují pouze vazala, který se proti tomu nebude stavět, který reparační nároky uplatovat nebude a vůči němuž si může dovolit kde jaký sudetský papaláš, no sudeťácký papaláš, vznášet dokonce nějaké nároky typu zrušení Benešových dekretů, čili tam, že by snad se posunuli zpátky hranice Polska, nic takového nehrozí, to by popravdě řečeno i v dnešním světě nebylo možné. To by bylo na další povídání, ale v podstatě i to, jak Sovětský svaz napad Polsko, tak šli jenom pouze na vlastní hranice, které měli, protože to je z historického hlediska, je to na pořad v podstatě, takže já si myslím, že tady je naprosto jiná situace u Sudet a u Poláků, protože i tam na tom území žili stejně dlouho Němci jako tady. Možná tady žili, protože jsem pozval Karel IV. A oni už jsem chodil zív, ale tak to a odpověď, co si řekl, tak bych to nechal a šel k další otázce. Alo. Dobrý večer, vážení. Před dvěma dny jsem viděl nový ruský film Balkánský ruběž, tedy Balkánská linie, který je asi první film o agresi NATO na Srbsko. Film o agresi NATO na Srbsko, podpoře teroristické albánské narkomafie v Kosovu a zvěrstvech páchaných na srbském obyvatelstvu. Je to samozřejmě film, ale i o známých událostech. Četl jsem komentář, že krvavou řeznici Albrightovou tento snímek nepotěší. Souhlasím. Viděli jste už tento film? Souhlasíte, že agresi a Kosovo si je třeba neustále připomínat? Ptá se Jirka z Pardubic. Jirka z Pardubic má svatou pravdu. Já jsem ten film neviděl, jsem rád, a dokonce o něm slyším poprvé, jsem rád, že na něj upozornil, zkusím si ho někde vyhledat a ve volné chvíli zhlédnout. Případně, jestli Jirka z Pardubic dá stopu, abych to nehledal příliš dlouho, budu velmi rád. A jinak, pochopitelně agrese vůči... Ano. Vydržte. Ano. Tak Pepo, pokračuj. Agrese vůči Jugoslávii ještě a potom vůči Srbsku je naprosto skandálním porušením úplně všeho. A vlastně poprvé naše země se jistým podílem na této agresi zpronevěřila tradici české a československé zahraniční politiky od vzniku samostatné republiky v roce 18 a pouze s výjimkou protektorátu Bemenu Mera. Dokonce za protektorátu od nás nikdo nechtěl, abychom se někde účastnili nějaké agrese. Hitler s námi měl jiné plány, byli jsme výrobci, povinnými výrobci zbraní a tak dále. Souhlasím s tím a následky toho, té demontáže Jugoslávie a podpory všelijakých fašistů a islámských teroristů a narkomafií a podobně
jsou děsivé a paní Madeleine Albrightová, jak známo, dokonce profituje v obrovských částkách z toho, že dneska v Kosovu má prostě akcie v podnicích, které to Kosovo ještě jaksi plundrují, takže je to velká hanba a jednou se za to naše země bude strašlivě stydět. Já se za to stydím už teď. Tak a máme tady další telefonát. Dobrý večer, teď můžete hovořit. Dobrý večer, tady František z Moravy. Panové, jak jste hovořili v té první hodině o kolaboraci a o sjednocení Evropy, tak mě to připomnělo článek z minulého týdne od Karla Sise, který vyšel v Luku. Kdybyste dovolili, citoval bych kratičký odstavec. V časopise Přítomnost Vojtauer pokračoval v propagaci sjednocené Evropy. Není jediného Čecha, který by si nepřál, aby nakonec vznikla Evropa jako celek. Instinktivně se seskupuje kolem svého nejmocnějšího jádra. Tím je 80-milionový národ německý. Po boku hrdiny armády německé bojují v Rusku dobrovolci téměř celé Evropy. Vedené geniálním vůdcem Němců. Evropa si za jeho vedení otevírá v Rusku prostory, které budou její příští Amerikou. Nepřipomíná to tah na východ, drang nach Osten, Madeleine Albrightové. Je tak velký rozdíl mezi rokem 1942 a 2018. Já, když už je tam pan Skale, já bych se chtěl zeptat, jestli by vám nemohl doporučit právě z té přílohy literatura, umění, kultura. Některé lidi, jejich články a glosy čtu, jsou to opravdu skvělé články, jsou to mistři slova, že? A Za všechny bych aspoň jmenoval Evu Frantinovou, Stanislavu Kučerovou, Bohumilou. Ale pane Františku, podle tiskového zákona my nesmíme v rádiu dělat reklamu jiným subjektům. A pane Kapale, prosím vás, pan Skala by vám určitě poradil, nemůžete některé ty lidi z té umělecké branže, to jsou spisovatelé, pozvat k vám do radia, protože opravdu píšou aktuální články, pravdivé, prozíravé. Tak, pane Františku, ne všichni, které oslovíme, chtějí a mají odvahu ve Svobodném rádiu vystupovat. No jo, pane Kapal, podívejte se, já jsem za socialismu měl v kadrovém posudku, že jsem pravicový oportunista, no ale v dnešní době už jsem prozřel, no tak ono, takových lidí je více, co vidí tu skutečnost. Pane Františku, abychom to neprodlužovali, napište mi to v SMS na náš telefon, co voláte, ty lidi, no. Který a já se na to podívám. Takhle to nebudeme řešit přes vysílání. Díky. Dobře, nashledanou. Nashledanou. Já na to, Vladimír, hned zareaguji. Já jsem přirozeně s Karlem Sísem, který je šéfem Luku, tedy přílohy Halo novin, která vychází každou středu, po léta v naprosto kamarádském a přátelském vztahu. Karel Sís je skvělým básníkem s obrovskou imaginací. Já ho znám. Znáš ho jistě. Ne, osobně tedy. On má imaginaci, já mu to říkám, on se vždycky brání skromně, nezvalovského ražení. On má skutečně tuto imaginaci plnou, řekl bych, i chlapské síly a připustme erotického, s erotickým nábojem a tak dále. A Luk je opravdu luxusní, si týdení, když to tak řeknu, protože vychází jednou týdně. Osobně bych se velmi přimlouval, aby Karel Sís se stal jedním z těch, kdo budou zváni do tvého vysílání. Věřím, že by obohatil svůj erudici a svůj nápaditosti. Máš na něj telefon? Určitě dám ti ho s velkou radostí. Není co řešit. Pak ti ho a zavolám mu sám a řeknu mu, aby ano. Odpor, protože si myslím, že by to bylo velmi dobře. A pokud je o tu první otázku pana posluchače, tak pochopitelně dějiny se nikdy neopakují přes kopírák, ale určité motivy
se v dějinách samozřejmě opakují. A už jsme o tom dneska hovořili. Drangnach Osten, jak si tu byl, je a obávám se, že i bude. A nejsmutnějším, jak bych, rysem toho dnešního Drangnach Osten je, že už to není jenom podnik nějakých jaksi fašistů, k nímž se liberální svatoušci musí alespoň formálně vzato chovat jako s určitou distancí a připustme přezíravým nějakým postojem. Dneska je to podnik, který dirigují právě sami liberální svatoušci. A to, že si najímají nějaké ukrajinské nacionalisty a fašisty, to je čistě podřízená složka plánu na vojenské obklíčení Ruska, na jeho vydrancování na Majdan na Rudém náměstí a podobně. Tím se ten celý obrázek zjednodušil, zpřehlednil z jedné strany a z druhé strany samozřejmě zkomplikovalo pro chápání lidí, kteří když slyší někoho vykládat liberální žvást, tak si myslí, že se tím liberálním žvástem onen politiky řídí, ale tak to bohužel není. Tak já tady mám další SMS-ku, ale asi na to odpovím já, protože o tom nic vím. Dobrý večer, pánové. Já jsem osobně neslyšela ani nečetla, že by se premiér vyjádřil ke kauze Walderode. Možná to někde proběhlo, nevím. Nevíte o tom vy? Děkuji, Iva. Paní Ivo, nemohlo se to nikde vidět, protože se odpovědi, písemné odpovědi na interpelace nikde nezveřejňují. Zveřejnil to u nás v pořadu pan poslanec Jiří Kobza. Takže jenom k tomu, tam ty interpelace, ty odpovědi, ty se nikde nezveřejňují, tak se to nemohlo slyšet. Tak, teď je mu další telefon. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážení gentlemani, jak říká pan Skála. Dobrý večer, zdravím posluchače Svobodného rádia. A já chci jenom poděkovat za hezké povídání dnešním pořadu. A já osobně teda chci říct, že si připadám jako nechtěnej zádrovák. Dnešní sluníčkář době. Tak jo, tak děkuji. Díky. A poslouchám dál. Dneska je. Jenom blesková reakce. On se možná malinko přeřekl, posluchač. On zřejmě chtěl říci, že ti sluníčkáři si hrajou na nějaké prostě kádrováky. Ano. Tak to mínila, to bych podepsal. To je neskutečná drzost a arogance, s jakou tito lidé, často s mimořádně nízkou erudicí a schopností cokoliv zařídit nebo vyřešit, se staví do role jakéhosi svědomí národa, které má právo hodnotit a ostrakizovat jiné. Je to neuvěřitelná troufalost. Máme další SMS-ku od dalšího našeho přítele, Josefa Žižky z Českých Budějovic. Vážený pane Josefe Skálo, asi už opakovaně se vás ptám, dál nebudu otravovat. Velice moc rád bych si přál, abyste se svými příznivci stanul v čele KSČM. Opravdu moc si to přeju. Ne jako člen strany, ale určitě jako vlastenec. Řekněte mi, jestli už jste to úplně nevzdal. Já to nemám právo vzdát. Byť manželka mi říká, proboha, pojď na chalupu a věnuj se zábavám a píš knížky a bude ti mnohem lépe, než když o tobě předseda vlastní strany vykládá, že jsi se spolčil se sfašizovanou pravicí a některý hlupáci mu přizvukují jenom proto, že jsou spjati jistými materiálními zájmy. Zdát se to nemůže, já se utkám zřejmě znovu prostě o to, kdo a jak stranu povede. Byl bych velice rád, kdyby to byl někdo mladší. Já nejsem v ideálním věku pro tuto roli. Jsem stejně starý jako prezident Putin, aniž si s ním chci jakkoliv srovnávat. Zdraví mi zatím slouží, ale je logické, že bývá zvykem, aby nově do podobných funkcí nastupovali lidé mladší. Já osobně mám závazek takový, že pokud by se nám podařilo ještě zachránit KSČM jako smysluplný levicový subjekt, tak moje výhoda spočívá ve dvou věcech. Za prvé, nechci hodnotit nějaké jiné výhody či nevýhody, to ať udělají jiní. Za prvé v tom, že právě můj věk jaksi mi umožňuje jít do rizika, že se to v tom rozvalu, v kterém se strana nachází, může už i nepodařit. To já říkám na rovinu, já jsem si vědom, že pokud bychom v tom střetu vyhráli, tak všichni jdeme do rizika, že už
nedokážeme zvrátit ten sestupný trend a může to skončit prostě i tak, jak by to dopadlo stejně. Říkám to velice nerad, ale i to samozřejmě hrozí a je třeba si věci vyříkat velice otevřeně. A za druhé, nikdo mě nemůže podezírat, že snad chci dělat nějakou letitou kariéru. Já svůj závazek vidím v tom, že bychom zvrátili ten negativní trend a že bychom rychle z řad mladších generací vyzvedli takové kluky a holky, když to řeknu, kteří nejsou spjati s tou bezbarvou, bezpohlavní politikou, nejsou zainteresováni na ní, mají to v srdci a mají to i v hlavě a mohli by převzít žezlo radikální levicové politiky během několika málo let poté, co bychom ten zvrat prosadili. Tak jak tomu, Pepo, máme dvě připomínky. První připomínka, odkaz na pana Petra Hampla znáš, tak ten tvrdí, že historicky, jestli tady máme zvednout opačné mínění, vlastenecké mínění národa, tak to je na nás, na této generaci důchodců, kteří máme srovnávací schopnosti, protože jsme zažili minulý režim, umíme číst mezi řádky a musíme přesvědčit tu mladší generaci o té pravdě skutečné, jaká je. To je jedna připomínka. A druhá, máš pravdu, já jsi to říkal kolikrát, že už ti mladí by měli nastoupit, ale pro boha jenom ne takový lidi typu toho vašeho člena Artyoma Koryagina, který tam píská při české státní hybě. Ne, tak já ti rozumím, co chce říci. Tak to je bohužel důsledek letité personální politiky, kdy ti, co jsou v čele a především předseda, se programově obklopují lidmi, kteří ani jim nesahají pokotníky. Jo. Takže pak tam je personální poušť a vybírat lidí o generaci mladších do nejvyšších postů, navíc za situace, kdy ta strana musí provést zásadní obrat a svého druhu i manévr, aby dokázala udržet, jak otevřít vůči ostatním radikálně naladěným lidem a zároveň nestratit ty členy, kteří s ní neváhali až dodnes hledě na všechny ústrky a urážky a podobně. To je velice nesnadný manévr a pro člověka, který v politice zatím nějakou větší zkušenost nenazbíral, je v podstatě velmi, velmi obtížné ho provést. Čili já vím, že lezu do jámy lvové, ale je to jakási moje morální povinnost, takže souhlasím s tebou. A mimochodem, kolega Hampl má svatou pravdu. Kolega Hampl je velmi talentovaný sociolog, velice přesvědčivě argumentující. Jeho světový názor je doprava ode mě, výrazně doprava ode mne. Přesto, jak si před ním smekám, pokud jde o hloubku jeho postřehu a analytických závěrů k podstatným otázkám naší země i celé Evropy. Ano, naprostý souhlas. Tak a poslední před závěrem, pan Jirka z Pardubic mi poslal odkaz na mail na ten film, tak já ti ho přepošlu, jo? Děkuju moc a já ti zase, Vladimíre, přepošlu číslo na Karla Sýse. Ano. A promluvím s ním, aby se nebránil vystupování v tvém svých rozhlasových relacích. To budu rád, takže Pepo, děkuji, že jsi si na nás udělal čas. Bylo to velice poučné povídání, bylo to hodně sledované povídání, což mě potěšilo. Nakonec pan Pepek z Podolí nebyl sám, protože mi píšou i další posluchači na mail, takže já zase se za nějaký čas ozvu a budeme si povídat na těch důležitých tématech dál. Teď ti přeju, aby se ti v tom tvém nelehkém boji dařilo a jak znova opakuju, pokud se KSČM, a teď řeknu blbý slovo, neobrodí, nezmění, tak mám ohromné obavy, že potřebná levice, protože sociální demokracie levice už dávno není a nebude, takže potřebná levice v parlamentu na dobro zmizí. A k tomu, Vladimíre, dodám jednu větu, no dvě. Já nedokážu si přát neúspěch strany, jejímž členem jsem téměř 50 let, ale jsem si vědom, že k němu bohužel dojít může a chci slíbit i posluchačům tvého rádia, že pokud by došlo k jakémusi, k tomu nejhoršímu, pokud je o KSČM,
tak lidé jako já mají morální povinnost v takovém případě postavit nějakou novou, radikální, svěží bojovnou levici. Tak to slyším rád. Takže ještě jednou děkuju nejenom za mě i za naše posluchače a přeju ti ve tvém boji hodně sil, hodně nervů a dobré nálady, Pepo. Napodobně, Vladimír, a těším se na příští setkání s tebou i s posluchači. Takže přeju dobrou noc. Hezký večer. Vážení přátelé, já se s vámi taky loučím ze studia Beta. Pustíme si písničku Hranice, hovořili jsme o těch hranicích, Hranice od Tomáše Ortela, a já předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Věřím, že se vám další pořady budou líbit, a ode mne ze studia vám přeji dobrý poslech a dobrou noc.